Na rovinu dámy a pánové říkám, že na toto jsme čekali opravdu dlouho, až se konečně na naše počítače dostaví samotné pokračování jedné z nejvíce legendárních strategických her od Creative Assembly, a to samotný Empire Total War 2, který v tuto chvíli se konečně na našich počítačích dostaví v podobě samotné modifikace. Ano, dámy a pánové, modifikace. Jak určitě víte, Creative Assembly už prakticky není to, co bývalo. A proto spoustu vývojářů a hlavně fanoušků se spojili dohromady a vytvořili opravdu ohromnou modifikaci zvanou Empire Total War 2, která přidává nové jednotky, české pluky, slovenské pluky, maďarské pluky a ohromné množství frakcí, které jsou velké a hlavně silné a připravené k dobývání celého světa. No a na říkám, dneska to bude opravdu jízda, protože do samotného císaře budeme bojovat proti osmanské říši, Polsku samotnému a možná se dostaneme i do Německa, které nám bude právoplatně patřit. No a tím pádem vás teda vítám u nové série s hry jménem Empire Total War 2 na tomto kanále. O ano, pánové, samotná kampaň Empire Total Waru. Jak já miluju tenhle ten pohled. Opravdu já jsem velkým fanouškem Empire Total Waru. A je to vlastně Total War, u kterého jsem strávil co nejvíce času to šlo. Pročel jsem si konfederačními vojsky, unijními vojsky, samotnými indiánskými vojsky, tažením Napoleona a spoustu dalších věcí, které jsou nezapomenutelné. A dneska se prakticky ocitáme v Rakousku-Uhersku, kde samozřejmě rod Habsburků, nám tak trošičku vládne. My hrajeme za našeho Freddyho Mercuryho, jak si můžete všimnout, a tím pádem samozřejmě máme docela dost veliký problém s tím, že máme tady válku proti Osmanu. Osmanská říše je opravdu něco, s čím si nechcete častokrát zahrávat. A to kvůli tomu, že Osmani jsou opravdu velkým problémem. Z jednoduchého a prostého důvodu. Ty bastardi mají velké množství obchodních cest. A pokud máte tyhle ty obchodní cesty docela dost rychle neobsazené, tak je to docela dost velký problém. A to kvůli tomu, že námoznictvo vám může plenit vaše lodě a vy jste totálně v prdeli. A proto si musíme velice rychle vytvořit námořnictvo, které bude proti této špíně bojovat. Můžeme se tedy vytvořit samozřejmě brigy, které jsou opravdu velice užitečné. Jsou to takové ty lodě, které určitě znáte z Assassin's Creed Black Flag. Nemůžete vlastně mít takovou tu svoji brigu, která vlastně není brigou, ale je to briga. A tím pádem samozřejmě můžete aspoň trošičku nějakým způsobem ničit nepřátelská vojska. Z začátku je nejlepší mít co nejvíce lodí. Opravdu velké lodě jsou sice úžasné, ale nejsou tak dobré, protože samozřejmě opravdu je to veliký problém, pokud jich máte málo, protože pokud máte jednu velkou loď, tak stejně vám ji rozdílej. A pokud máte dvě menší lodě, které můžou rychle manévrovat, máte větší šance. Další věcí, kterou si můžete všimnout v tuto chvíli, modifikace přidává opravdu velké množství grafických detailů a hlavně trošičku vylepšuje celkově grafiku. Což je opravdu něco, co mám rád. A to kvůli tomu, že já fanoušek téhle z té hry jsem byl už častokrát potom jako znechucený vlastně z grafiky. A to kvůli tomu, že povíte třeba Total War Medieval, tak Total War Medieval 2 vypadá pořád k světu. Já nevím, jak to dělají, ale vypadá pořád k světu. A potom tady máte Empire Total War, který přešel do toho lepšího, kvalitnějšího engineu. A dneska to vypadá opravdu komicky. Hlavně pěchota nemá obličeje a je to vážně divné. To znamená, že vývojáři prakticky všechno přidělali a máte i v bitvách autentické uniformy, zbraně a dokonce když máte milici, tak každý z milice má jinou uniformu, má jinou zbraň a také jinou šavli, což je úplně úžasný detail, který se mi zatraceně líbí a vy víte, že jsem člověk, který vystudoval grafickou školu, kde máte samozřejmě design a máte tam vlastně obecně celý ten herní design a tak dále, Samozřejmě programování, na to jsem blbej, ale prostě obecně, jak vlastně vytvářet nějakým způsobem autentické uniformy, to je prostě pro mě něco úplně úžasného. Tak, co přidává do Evropy prakticky tato modifikace? Přidává tady Bavorsko, přidává tady Titulus frakci a tuhle tu frakci, za kterou můžete hrát. Tyhle všechny frakce, které tady jsou, jsou prakticky hratelné. Dokonce můžete hrát i za samotného papeže. Narvinu říkám za papeže a je do hustý to, že když budete v bitvě, tak vám na koni sedí papež, vedle něj sedí takový ty čepičkáři, který znáte právě že z Assassin's Creed a je to úplně úžasný. Dokonce můžete dobývat jako Ital a dobít si prakticky Itálii pro sebe a nakonec zautočit na Rakouskou Uhersko či Osmanskou říši a nebo vlastnit Benátky, což je úžasný, že přidali i dokonce Benátky. Je tady opravdu velký množství frakcí, které jsou vlastně přidané i sem do Afriky, což znamená, že třeba muslimský emirát, který vlastně funguje na způsob toho, že to jsou banditi, kteří můžete kdykoliv dobít. A jsou to hovada, který vlastně proti vám vyhlásili džihad, takže ano, musíte proti ním bojovat. Pokud samozřejmě vy jste třeba osman, tak tam se to tolik neřeší, ale pokud jste třeba jakýkoliv křesťanský národ, jste v prděli. Potom samozřejmě máme tady dokonce i ukrajinské území, to znamená, že máme tady Kiev. Což znamená, že můžete vlastně hrát i za Ukrajince. Což je docela cool. Na rovinu říkám. A můžete si vlastně nějakým způsobem extrémně rychle třeba rozšířit své království, dobít tady třeba kosaky a nakonec pokračovat na Rusko a tím pádem získat opravdu celé území Ruska. Je to trošičku těžší, ale ono to úplně v pohodě jde. Pokud samozřejmě jste fanoušci Skotska, tak můžete rád i za Skoty, což je docela dost cool a na rovinu říkám, je to husté. Popravdě jedna věc, která se mi tady líbí, je to, že pokud jdete za Brity, tak prakticky žádná tato kolonie vám nepatří. Ano, pokud jdete za kolonie, tak musíte hrát za určité kolonie. To znamená, že když chcete hrát za francouzské kolonie, musíte hrát za francouzské kolonie. Pokud chcete hrát za španělské kolonie, musíte hrát za španělské kolonie. Pokud chcete hrát za portugalské a tak dále a tak dále. Což je hustý detail a má tady opravdu spoustu frakcí, které vás můžou zaujmout. Nakonec tady máte dokonce Indii, která je tak trošičku i plná Peršanů. Znamená, že můžete hrát i za Peršany, což je taky hustý. No a my se vracíme teda zpátky, protože popravdě musíme začít nějakým způsobem budovat naší ekonomiku. Ekonomika se tady bude trošičku složitější, než vlastně ve klasickém Total Waru. Musíte tady řešit to, s kým máte obchod. Pokud budeme třeba tady se Savoy, tak Savoy s náma určitě do obchodu půjdou a tím pádem získáme něco na já tady můžu dát takhle syndic payment dáme tohleto payment 300 děláš si mě prdel, tak mi polip prdel kamaráde v žádném případě, já ti tady dám 350 a jdi do hajzlu, prostě fakt ti víc nenám tady máš ne, tak mi polip zarek. prostě úplně mi ho polip, protože v tuhle chvíli nebudu s tím obchodovat, pokud si všimnete, tak prakticky obchod tady funguje tak, že máte tady tyhle plusky a minusky pokud jste s někým v alianci tak častokrát můžete obchodovat. Což je fajn, pokud ale nejste v alianci, a nebo jste v alianci a proti vám jde někdo, kdo vlastně v alianci je a vy vlastně máte třeba obchod s někým, kdo není v alianci, ale je v menší alianci, chápete? Je třeba s někým úplně jiným. To znamená, že dáme tady na infinity, můžeš pro mě chodit tady krásně, hezky, pěkně, ale abych to dopověděl, tak prakticky tady záleží na tom, že máte tady vlastně nějakým způsobem ty aliance. A pokud jste někým v alianci, tak to znamená, že samozřejmě pokud budete obchodovat s někým, kdo není v alianci a je s někým úplně jiným v alianci, tak musíte platit slo. A to znamená, že vlastně vy si nakupujete suroviny třeba jako železo, ale máte problém v tom, že vás to stojí peníze. Což znamená, že potom utrácíte za technologii a tak dále, a jinak já tady budu dávat military access, protože military access je úplně easy peasy. A můžete zatískat získat tím asi obchod, což je jako za mě úplně to nejlepší, co můžeme. Protože fakt jako ten obchod za začátku bude hodit. Musíme to vybrat. A třeba teď to máte. Tady máte třeba, třeba historický fakty. Aliance s nepřítelem. A tím pádem platíte clo. Což znamená, že potom musíte platit. A to je právě problém, Tady se musí vřešit, protože pokud to nezřešíte, jste v prdeli. Další věcí, kterou budeme muset udělat, je technologie. To znamená, že dáme tady nějaký research, aby jsme si co nejrychleji vyskumali technologii. Jedna věc. Hrajte za Rakousko, Uhersko, investujte do technologií. Ale hlavně těch, co vám vydělají. A to kvůli tomu, že Rakousko, Uhersko je opravdu velice slabá země z začátku. Ona má docela dost dobrý věci, ale popravdě je extrémně slaboučká v tom, že máte prakticky problém s tím, že tady častokrát vás utočí ze všech stran a vy potřebujete fakt dobrý obchod, abyste si tady všechno vyřešili krásně a měli to úplně v pohodě. Tak, přesuneme tady do tyhle ty krásné učence, aby nám tady vyskoumali co nejrychleji ten research, pokud tady totiž hodíme. že to, to se nám zmenšilo, to je podle mě to nejlepší, co jsme mohli udělat. A připomeňme si teda vojska, které vyrazí na Osmany. Dobijeme totiž Bělegrad. To znamená, že všechny vojáky tady tady máme, přesuneme k mostí. Dáme tady dokonce i dělostřelectvo, který se nám bude hodit. Sniper. Ano, pane, sniper. Tady v té hře prakticky můžete mít i snipery. To jsou vojenské jednotky, které jsou tak do prdele dobrý, že vám dokážou udělat úsměv na tváři. Včera jsem to streamoval a na rovinu říkám, jako fakticky to bylo něco. Ale hlavně budeme potřebovat také vojenské síly puškarů. Opravdu puškaři jsou něco, co se vám bude hodit. Jakoby pikeníři, ty jsou dobrý, oni jako dokážou něco dělat, jo. Oni jsou třeba fajn, když budete proti těm osmanům, tak oni používají třeba šavle. A to je prakticky potom pro vás výhodnější. Problém teda ale přichází ten, že samozřejmě pušky jsou pušky. A s puškama můžete dělat opravdu velké divy. Jinak, další taková věc, měli byste samozřejmě své obchody začít budovat hlavně tady, těch prdělých světa, jako je třeba Praha. <laughs> ne, dělám si srandu. Ale víte, co tady je největší sranda? Že tady vlastně není Brno. Ano, pánové, tady není Brno. Na rovinu říkám, tady je jenom Olomouc. Normálně tady jenom Olomouc. Tady není Brno. Teď Brňáci úplně. Co to je možné? to, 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 to není možné, tady je Olomouc, ale není tady Brno. A je tady dokonce i Ostrava, ale Brno tady není, to je strašné. A dokonce hlavní město Maďarska je Pratislava. O ne, ne. <laughs> ne, děláme si srandu, že jo. Takže, co uděláme dál? Vybudujeme tady samozřejmě obchodní stanici. V Praze častokrát do konfliktu nejdete, protože Slesko to za vás všechno řeší tady, což je trošku cool. A tím pádem si můžeme tady troši linku zazidit aspoň nějaký ten obchůdek. Tím pádem tady bychom mohli samozřejmě zařídit obchod, který nám aspoň dám nějaký prachy, protože by nám měl dát 787 cenů ve což znamená, že dostane peníze a peníze se kurvsky hodí z začátku. Takže tím pádem dáme další tah a připravíme se na nějaký ten konflikt. Máme tady válku, ale já do ní nejdu, protože já vím jednu věc. A to kvůli tomu, že když tady zruším tu alianci, tak sice na ně budou lidi nasraný, jo? Budou na mě nasraný. Ale problém je tady jeden když máte prakticky alianci s Britama a zde válku proti samotným francouzům, tak v tu chvíli, jeden takový triček, začnete první světovou válku. Ano, pánové, první světovou. Já nekecám první světovou. A když říkám první, tak myslím první. Pokud jste rakošáci, zautočí na vás ze severu Prusko, zautočí na vás Polsko z východu, zautočí na vás Rusko, zautočí na vás Osmanská říše a vy z začátku, když nemáte žádný prachy, jste úplně chudej bastard, který nemá peníze na to, aby vůbec něco řešil, tak fakt jste v prdeli. A to znamená, že si musíte dávat fakt velký bacha. Jako fakt velký bacha na to, co budete dělat, kde budete kupovat a tak dále. Takže určitě bude v celku fajn se nějakým způsobem tomu přizpůsobit. My máme tady menší problém. A to takové, že nám dochází peníze. To můžete udělat jednoduše, vezmete nejvy a tady je obchod osmanů. Tím pádem půjdete tady a dáte tady osmanský obchod. Tím pádem prakticky si můžete úplně na pohodku získat nějaký finance a ze začátku se to bude hodit jako prase. Připravíme si tady jednotky a půjdeme teda na útok na Bělegrad. Ale já s tím tady budu také proskumovat jednotky, protože infiltrace vám zvedne teda bonus a vy potom budete mít aspoň trošku šanci nějakým způsobem do budoucna odolávat vašemu nepříteli. A hlavně si musíme ušetřit prachy na tu školu, protože ta škola je do prchínka důležitá a bude v celku důležité jí mít. Takže, tady už máme jednotky. Tím pádem jsem si Transylvány v pohodě. Ono totiž Transylvány je fakt velký pruser, Tady jako blbě se to řeší potom. A dáme další tah. A vypadá to, že budeme v bankrotu příští rok. Proč budeme v bankrotu? Ok, na pánové. Taková menší věc, kterou v tuto chvíli chci říct předtím, než zautočíme na Bělegra. Prakticky to, že vám tady hra řekne, že máte vlastně bankrot, není vůbec pravda. A to kvůli tomu, že pokud máte bankrot, tak v téhle hře častokrát je prostě ta chybička, že jak je to vlastně nasypaný na vanilu, tak se může stát, že vám hra řekne, že budete mít bankrot. Realita je taková, že žádný bankrot prostě mít nebudete, v žádném případě, ale může se to stát, že vám to prostě hodí a vy ani nevíte proč. Takže tím pádem dávejte si na to bacha, ono vás to může trošičku jako překvapit a je to docela zholkej pruser, pokud jako najednou to takhle máte. Já se tady uložím, takže LP bitva. Ale to máme aspoň uloženo. On teď může se stát, že to spadne. Nikdy nevíte. Empire of the není úplně nejlepší optimalizace na tohle všechno. A jdeme na Assault. Připravme se na to. Za našeho císaře budeme bojovat proti osmanským špínám. A je to dámy a pánové tady. Konečně se nacházíme na bitevním poli a jak si můžete všimnout, je to ohromná mapa do prkínka. Jako říkám fakt jako ohromná, tak myslím ohromná. Vývojáři prakticky boostují kompletně tady tu, tu mapu a máte opravdu velkou mapu. Ne malou, ale obrovskou. A to je trošičku problém, kvůli tomu, že tady budu muset asi hodně střihat. A to z jednoduchého prostého důvodu. Tyhle bitvy jsou fakt na dlouho. Jako na rovinu říkám, pokud nechcete mít ztráty jako já, často v některých bitva, když jsem ještě malý klučina, tak musíte opravdu dávat velký bacha. A nesmíte dělat prostě hovadiny, které vás budou zbytečně stát život. No ale začneme tak se podíváme na jednotky. Jak si můžete všimnout, je retíři, no spíš teda retíři, samotní vojáci na koních jsou prakticky milice. To znamená, že máte tady aspoň trošku nějakým způsobem vylepšený design, každý kůň je jiný, každá jednotka má jiný prostě třeba obličej, i když tady to moc tady jako v tuto chvíli moc není, protože tohle jsou teda ještě jako základně vytvoření prostě nějaký vojáčci, který teda jako v tuhle chvíli jsou jenom jako minimálně, ale můžete vidět, že i někteří mají třeba jiný ty knírky. No a když se podíváme na vojáky, tak ty jsou teda ve lepší kvalitě. Když se podíváme třeba na tyhle, sty, ty jsou zde, tak si můžete všimnout, že prakticky každý z nich má nový model. Jsou teda nově vymodelovaný a to znamená, že mají prakticky v tuto chvíli opravdu nové uniformy, každý z nich má jiné pušky a můžete si všimnout, že dokonce máte i nové pikeníry. Což je prakticky popravdě něco, co se mi opravdu líbí. A to kvůli tomu, že tady v téhle hře to přidává trošičku lepší třeba dynamiku. Protože se podíváte na milice, tak každý nás má prostě jinou pušku. Což je docela hustý, má i trošičku jinou uniformu, což je taky docela dobrý. A hlavně samozřejmě dílo střelectvo. Prošlo konečně trošičku upgradem. A to kvůli tomu, že jak jsem říkal, jsou tady obrovský mapy. A tím pádem vývojáři přidali právě tyhle tažení kvůli tomu, že vlastně jakoby je tady problém prostě se někam dostat a to je vážně velký průser, takže tím pádem musí to řešit. Plus velitelská jednotka, už není moc velká, jsou maličký a to kvůli tomu, že popravdě jakoby velitelské jednotky v reálu nebyly tak velké, A to znamená, že vy vlastně musíte dávat bacha na to, co děláte, protože fakt každá bitvička, každá jednotka vás může stát tady život. Tak, co uděláme v rovní? Vezmeme tady dělou střelectvo, který je zde. Koukneme se tady. A tady nemáme dostřel. Tady bychom dostali na prdel. Jako fakt na prdel. Tady nemáme prostě šanci je trefit. Je tady les. Tím pádem střela. Prakticky proletne lesem a nevíme, co se trfila. Potom je tady malá šance, že se kůka slízne a proletí nepřáteli. To znamená, že přesuneme vojenské jednotky sem. A budeme bojovat o kopec. Takže... Dáme si je tady o šánky ale byli ready, Musíme se podívat na kopec. Ano, ne, tady se musí řešit už i kopce. Tady v této modifikace se řeší kopec. Všecko se tady řeší. Takže přesuneme jednotky sem, které budou tady, ale nejdříve vezmeme na puškary, který přesuneme prakticky k nepřátelským liniím. Musíme si dávat velký bacha, aby jsme je netrigry. Ono, když pokud je triggereme, tak to bude trošičku bitva instantní, jo. A nechceme triggerovat nepřítele, aby jsme zbytečně jako pak prohrávali, anebo jsme ztratili zbytečně velký množství mužů. Takže budeme muset opravdu dávat velký bacha jestli budeme podsouvat jednotky špatně nebo dobře. Můžete si všimnout, že nepřítel se zda pohybuje. Jakoby nepohybuje, on se přeskupuje. No a tím pádem pro nás to znamená, že si můžeme dělat, co chceme. Musíme to ale počkat na to, až ta artilerie sám dostane. Samozřejmě, ono do to chvilku fakt jako potrvá. Takže já to asi stínu, protože fakt jako nechci čekat 200 hodin na to, než se jednotka posune. Ono opravdu jako na říkám, jako fakt to tady dlouho trvá často. A nechci na to čekat, protože fakt jako čekání je na hovno. A je to ne, pánové, tady. V tuto chvíli si konečně nepřítel přiblížil k našim jednotkám a můžete si všimnout, začínají salvy. A na rovinu říkám, tady ty salvy jsou opravdu něco jiného. A když říkám něco jiného, tak myslím opravdu něco jiného. Nepřítel tady částečně velkých salvách také střílí a můžete si všimnout, že nestřídí pouze první řada, ale střílí dvě nebo tři. Tím pádem má tady velice autentické bojové vlastnosti. A není to vlastně jako když jsme hráli Empár jedničku, kde vlastně v Empáru jedničce je prostě problém s tím, že vaše jednotky častokrát prostě střílejí po jednom. Ale tady si ty bastardi i lehají. To znamená, že opravdu se může stát, že vaše jednotky budou kropit prakticky nepřátelé, ty jsou schovaní někde v lesí. Nepřítel na nás zautočil, popravdě docela dost velice agresivně a budeme teda muset využít našich schopností a ty hovada vystřílet. To znamená, že můžete že banda bastardů se konečně nějakým způsobem vzdává a říká si, o kurva drát, já tady nebudu, já půjdu domů, protože samozřejmě opravdu jako tady v tuto chvíli dostávají pořádný kropenec. Máme tady dokonce i naše snipery, to jsou vlastně borci, který mají long range rifles with high caliber. To znamená, že dokážou prakticky vás trefit na velkou vzdálenost s velkým poškozením. Docela fajn. Takže musíme si dávat opravdu bacha a hlavně nepřítel si musí dát bacha, protože naše jednotky tady jsou kropy. Můžete si mnout, střelba začíná a palte mi oži. Yes, pánové, můžete vidět, že fakt ty salvy, hlavně ty zvuky, hlavně tady lítá i krep. když někoho zasáhnete, tak můžete třeba dělovou koulí, utrnout rameno a mají vidíte, jak prostě letí ruččka pryč. To je úplně úžasný, prostě pořádná brutalita těchto z těch bitev. Nověkých. Takže palte do nich, chlapi. A tím ubereme. Už jsme ubrali jenom ani 100 mužů, se měli vzdát za chvilku. Tak, tady máme samozřejmě jednotky, které tady v tu chvíli sedí a šupčej. To no, znamená, že oni jako čekají. Ono opravdu tady v tu ty, ty bitvy jsou trošičku pomalejší. Není to tak rychlý. Opravdu jako na rovinu říkám, oproti Empireu jedničce, ty bitvy nejsou tak rychlé. Aby prostě vám bylo jasný, že tady v této hře fakt nejde o to, jak rychle budete bojovat, ale jak efektivně. Protože vlastně vy máte střelce, můžete si všimnout, že fakt jako ty bitvičky tady jako fakt můžou být docela prdel. Hlavně, když nepřítel si lehne a vy ho nemáte šanci zasáhnout. Což je fakticky průser, protože vám pak cípají armádní jednotky úplně zbytečně. To znamená, že samozřejmě necháme naše vojáky odpočinout, ať jsou ready, nabijou si své pušky a budou připraveni bojovat proti osmanské havěti. Tak, naše jednotky už se přesouvají, potřebují artillery, protože artillery vyhrává války a hlavně bitvy. Tím pádem samozřejmě musíme připravit artillery aby jsme dobili tady muslimy a hlavně samozřejmě tady je pár šermířů plus ty puškary. Ty puškaři jsou docela slabí. Oni na říkám, jako jsou docela slabé Hlavně kvůli tomu, že samozřejmě oni to jsou jako docela dost. I si... Oni jsou jako silní, ale zároveň jsou extrémně slabí. To znamená, že hlavně jsou pomalí, extrémně rychle se vyčerpají a to je průser, který nechcete. Takže zrychlíme hru, protože nechci tady čekat stovky let, že jo? A necháme tady naše ostrostřelce, aby kropili nepřátelský gardy. Protože můžete si že vaši vojáci taky lehají a střílí prakticky do hord což je úplně úžasný detail. No a my už máme rozložené děla, takže jdeme na to na pánové, jdeme rozložit dělo a páli do nich. Chlapi, připravte se, bude masakr. Takže palte do nich, salvu za salvou, jedu, jedu hoši, palte. Tak, palte chlapi, už to lítá. A pane, koukejte na to, koukejte na to, teď uvidíte. Když zasáhne nějaká dělová koule, nepřítele, uvidíte ručičku a nožičku. Koukejte, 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 pomalinku. A tam jsou ty výstřely a yes! Vidíte ty sračky, jak se rozlítly, bože můj! Mají tomu přidává úplně tu estetiku, ty reální bitvičky. Jinak ta artillerie je fakt důležitá. Opravdu na novinu říkám, bez artillerie prakticky do bitvy nejlasté, A my jsme tady sáhli malé jednotky všechny. tak jsem to tam byl bez máčku A to právě dělá to, že můžete pak stávat bitvu. Tak, přesuneme jednotky sem, tady necháme našeho zdrusovce s cílovní prakticky dobijou stejně. A tady uděláme jednu věc, že vystřelíme další artinelí. Takže artina už by měla být rozložena, tady není jo, tady není jo, tak připravte to rozložit. A vypadá to na to, že nepřítel teda ztrácí zbytečně jednotky tím, že tady stojí, protože je do nich kropí. Jinak, artina má tady dostřel menší, jako vy můžete dostřelit až sem, to jako je pravda, ale efektivita toho dostřelu je minimální, takže určitě, hlavně kvůli tomu, že tady může být třeba kopeček, a oni to nevidějí. Musíte si koukat správně na to, jak stojí vaše jednotka, protože když sem a bude tady třeba ten kopec, tak oni ho neuvidějí. Nebo tady jako uvidějí, ale budou vidět trošičku u nich a pak prostě je netrefíte. Což znamená, že pro vás to je docela ztráta. Tak, nepřítel star posouvá, to znamená, že musíme se přesunout také a rychle udělat formaci. Takže roztáhněte se mimo, co nejrychleji, to jde. Čím větší roztáhnutí, tím více střelců do naší armády. Artilérie, kurva drán! Palte tam další salvy. A ty bastardi vědějí, že tady nemají co dělat. Ty vole, už tady chcípaj na to. Už kazy rychle k sobě. Jedu, jedu, jedu. Je zde stvo připraveno a je mohli masakrovat. Tak, arty na střílí, mušketýři palte, střelci připravit a val. Nabíjte tam ty salvy a jedu. Yes! Krásné. Palte. Další mrtví. Ty vole, tady to bude masakr na panu. Když říkám masakr, si masakr. Jinak dobíte bacha, artilé nemůže střílet špatně, pak vás trefí spíš vás, takže dávejte střílejte jednotky přesně tak, aby si měli. Aby vás to zbytečně netrápilo, že vám umřela jednotka. Jezdectvo ku předu, jdeme ty turky zmasakrovat. Oni nemají bajonety, oni to nevyzkoumali ještě. Tak, palte do nich, bajonety nastažit. Bajonety, připravte si bajonety, mají šavle vyhovára. A ně chcípnete na to, když nebudou blízko vás. Jezdectvo ku předu. A dělo z pal. Tak. Vypadá to. Ho, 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 ho. Tady jsme jich zabili pěknou dardu. Tak. Vypadá to na to, že tady jsme tady v tom pustili se do ní. Fakt drasticky. Můžete vidět, že šarmíři je ubodávají za A mušketíři, palte do nich salvy za salvama. Dělo střelectvo, kde vás mám? Tady jsou, ale pojďte. Palte do nich, další salvu. Generál mrtev, ať je náš velitel, který vybojoval tuto bitvu. Tak, potřebuje jezdit aby zautočilo, protože samozřejmě XPčka XP jsou boží, takže bereme do útoku všechny. A dělo z toho, prosím, pal další salvu. Na tyto jednotky, protože samozřejmě může se stát, že se vrací. My necháme tady nějaký způsobem postíle, protože jsem si nějaký aspoň XP pro jezdectvo. na říkám, to se vždycky hodí. A opravdu je to docela fajn, takže necháme tady nepřítele trošku pokropit. Samozřejmě nasereme tím občany, což jako nevadí, ale už problém bude v tom, že jakoby, no, bude pak mý vojáků v, v Tak, palteroni. Krásné, můžete vidět, že už to nejsou moc přesný, už nestřílejí tolik přesně, tady je tohle tu část. Takže musíte si dávat bacha, oni jako jsou samozřejmě ta artillerie je docela silná, ale ničí to budovy, což je zase průsad, že jo. Tak, naše jezdectvo už je tady, aby získalo nějaký XP. Vy dopředu a je sakrovat tyhle. Ne, počkej, tyhle necháme masakrovat tyhle ty a tyhle ty tuku na tyhle jednotky, jo? To je taková věc, dělejte to vždycky, se to vyplatí fakt hodně, ono jako když vlastně ničíte ty jednotky a ještě artillery, co jenom nich kropíte, tak můžete získat aspoň nějaký bodíky a ty se budíky počítají, protože samozřejmě XP jsou XP. Jak můžete si všimnout, v těch bitvách fakt ten kousek se tam drží, je to hustý. A hlavně jako přidává to ten efekt, že fakt jako vy třeba nevidíte nepřítele. A oni ty jednotky, když mají právě ten třeba smok okolo těch pušek, tak prakticky už nevědí, kde je nepřítel. Takže mají menší přesnost. Taková jako detaily, stáka, jo? tak jo. je více autentický detail. A vypadá to na to, že jsem si tady se tady nám konečně podařilo nějakým způsobem posekat je. A jsme získali nějaký ještě XP, protože on jako fakt ty XP se vyplácí mít. A hlavně potřebujeme zabít ty ty bojáky, aby jsme získali aspoň nějaký level. Protože pak artillerie je přesnější, protože když tak ten má 33, ten má 34. Tím pádem aspoň trošku přesnější dělo se v celku vyplácí v bitvách a nemusíte i přestat tahat na dlouhý kopce, abyste získali aspoň trošičku větší efektivitu. Což se nám celkově vyplatilo teď, luky, jak jsem mluvit, takže úplně úžasný. No a my už jsme tady tím pádem vyhráli tady. Získali jsme XP, Nějaký aspoň, trošku by jsme mohli získat ještě více. A na tomu nějak nevěřím, protože už jsme získali pomalu všechno, co potřebovali. Takže jo, je pobyt bitvě dám, pánové, zmasakrovali jsme je a oni už zdrhají. Takže tím pádem vítězství je naše a my jsme tím pádem získali konečně vítězství. Tomu let tomu se dámy a pánové říká taktický genius, protože naše stanáty jsou 93 mužů. Samozřejmě to je docela dost, popravdě mě to mrzí, že nám užil 93 mužů, ale popravdě jako co si budeme, Hleďte, jejich životy padly za to, aby jsme získali město a nakonec jsme ho získali. Tím pádem nebudou zapomenuty. No a my jsme získali teda pevnost, která nám tu chvíli patří a to Bělegrad. Takže paráda. Samozřejmě tady osmanský svině, který nám tady budou plenit naše území. Tak si musíme připravit tady aspoň nějaký jednotky, nějaký vojsko, který bude nakopávat jim prdel a nejlépe mušketýry. Protože mušketíři... Ty vole, já vám říkám, na rovní nejsou tak úplně účinný, ale dokážou vám udělat radost. A to se vyplácí. Takže tím pádem, potřebujeme další tak, abychom získali ještě více peněz. Takže další tak dále plánuje. A získáme tím pádem konečně nějaké ty další možnosti. Takže určitě přesuneme se a máme tady military access. Prusové s chtějí tu. Já bych si mohl si ještě trady. Takže jsme tam přidat jako trade, aby jsme to jako přidali úplně navíc. Tím pádem Trade Partners jsme na více. A můžete si všimnout Refuse, nechci kamaráde, jinak Poláci vás budou otravovat vždycky s tím, že vy chcete vlastně Česko, oni chtějí zpátky to, co to radili, takže to fakt jim nedávajte, prostě ne, nedávejte jim to, ne, jste chtěli, tak nedávejte to. Maximálně můžete udělat to, že není uděláte fígl, že prakticky tady představíte armádu, se, jim technologie a pak není zautočíte. Je, to je taková ta seminárna. My jsme v bankrotu. Je pak to. Nejsme v bankrotu, vole, nemůžeme být v bankrotu. Máme plný. Prašulky. ale plný prašulky, kamarádi. My jsme neměli být bankrotu. Nejsme bankrotu! Co mi ta hra zase říká? Ty vole! Já to nesnáším. Tady prostě se nemá může stát vždycky, že vám to řekne, že budeš v bankrotu. Ne, nejsiš v bankrotu, ale počkej, nejsem jsem? Ne, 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 budeš v bankrotu. To je vždycky takový, no, víte co, ten joke to Total Waru. Takže, Bilograd je náš. My si pomalinku odstavíme, připravíme a dáme další tah. Tím pádem samozřejmě vypadá to na no to, že může stát, že ono vám tady vlastně se může stávat jedna věc, že vy vlastně v tuto chvíli nějakým způsobem můžete být v z toho, že tady může vám také chodit. A obléhání, já pánové, obléhání Transylvánie. Máme tam dělo let, to jedno, co jsem si všiml. Máme tam výzdu, máme tam mušketýry, takže by to neměl takový problém. Ale i tak ty vole, jako bude to docela průser, ty bitvy. Tak, kolik získáme peněz? Stovku. To není moc. To není moc. To fakt není moc. Tím pádem budeme potřebovat hodně rychle finance. My jakoby samozřejmě máme tady nějaký finančáky, máme tady docela ztráty, to kvůli tomu ankypu, který tady je. A budeme to muset tady vyřešit. To máme houfnice, mortar, ty pizdic. Máme armádu, která něco zvládne. Nice. Ale tady tuhle bitvu si dámy a pánové necháme až pro příští epizodku. Doufám, že se vám video z samotné hry líbilo, pokud ano, nezapomeňte like, podpořit sdílením a pokud se vám líbí tenhle content obecně, nezapomeňte se nechat odběr a kliknu na zvoneček. V popisku máte nějaké odkazy, určitě se podívejte. A pokud budete chtít, můžete do dostat na tak podpořit finančně pomocí členství. Stejně jako dělají členi, ty se na každý měsíc, aby mohl schvétat a samotní donátoři který nás se na podporu jako jsou super chaty. Máte to dole, taky srdíčko a samozřejmě připojit se, pokud chcete se připojit, buďte samozřejmě členem a získáte i výhody, jako videa předem a tak dále. Potom samozřejmě podívejte se určitě na Instagram, na Discord, to jsou nějaké věci a hlavně samozřejmě na TikTok a Instagram, hoďte followy, protože opravdu mám tam dva, takže se podívejte na oboje a je to docela dost důležitý pro mě, aby to rostlo krásně a byl jsem z toho spokojený. To znamená, že to je všechno, já se vám loučím a uvidíme se u další bitvy.